Opět vás zdravím. Poslední boxík před těma dvou high-end boxíkama, co nás čekají. Je to série Rocky Anthology 2013-2014. Tady ta série prostě je jedna z mých nejoblíbenějších. Už jsem otvíral i case, otvíral jsem si sám pár boxů a je to prostě, myslím si, že jedna z nejlepších sérií poměr cena-výkon. I když oni teď už ty boxy samozřejmě ubejvají a už začínají být kapku dražší. V době, kdy jsem otvíral case, tak boxík stál okolo $50, myslím, že to většinou okolo 70. Každopádně 10 balíčků boxu, 5 karet balíčků, minimálně 4 hity a samozřejmě se dají najít karty Select, Prism, Dominion, Luxury Side, prostě je tam toho hafec. A je to prostě super produkt podle mě. Všem teda držím palce, kdo jsou zatím na suchu. Snad se vám povede něco teď. Začínáme. Claude Giroux. Ryan Kessler. Jakob Silverberg, Select Prism, Update, Tyler Seguin, Prism, Update, a Temu Selene. Bobby Ryan. Simon Varlamov, Tanner Pearson, Hodroký, Update, Skorie Check pro Los Angeles, Julian Melchiori pro Winnipeg, Rokíčko ze Selectu a Duncan Keith na řadovce. James Reimer, Max Pacioretty, Victor Bartley, Hodroký Update pro Nashville, Tanner Pearson, Prism Rokíčko pro Los Angeles a Erik Stahl. Kartonek. Ryan McDonagh. Carey Price. Luka Rask. Stefan Weiss. Update skorečko pro Detroit. A tady máme první podpis pro Edmonton. A je to Ben Scrivens. Skore Signatures. Společně s Viktorem Fástem, moje oblíbená brankářská dvojice v Edmontonu, škoda, že se tam ani jeden neudržel. Niklas Bäckström. Pekka Rune. Hodroký pro Pittsburgh. Erik Hartzell, Mikhail Grabowski na Selectu pro Washington, Blake Wheeler, jenom je dva silnější balíčky, taky silnější, slabší a silnější. Silnější balíčky si necháme nakonec. Samozřejmě, silnější balíček opět neznamená, že tam bude lepší karta, ale přitom na kartonku třeba. Gabriel Landeskuk,
paralelní karta Gold. Dosta. Limitovaná. Andrew Ladd pro Winnipeg. Brian Gibbons. Prism. Rocky Select. Momentálně hráč New Jersey ze začátku sezóny. Dokonce byl i chvíli nejlepší střelec. Boone Jenner, Prism Rocky. Hráč, který hraje stabilně. Určitě ne nějaký no name. Tyler Seguin. Tak, čtyři balíčky. Poslední, čtyři silnější teda. Tak uvidíme. Co nás čeká za poklady. Tady nás čeká karta. Což je určitě super. Že tam není karta. Keith Yandle. Akorát se obávám, aby to nebyla redemptionka. Jeremy Ginla. Erik Karlsson. Danny DeKeyser. Od roky pro Pittsburgh, teda pro Detroit, a bohužel teda je to redemption karta. Hampus Lindholm. Dominion Update Rookie Patch Autograph. Tak pokud se nepletu, Hampus Lindholm je pro Anaheim. No, k tomu říct, mám tam zaregistrovaný už asi 4 redemption karty na paníny. Zatím teda nic se neděje, ale aspoň je výhoda, že to tam fakt jde pořád zaregistrovat, i když je prošla, což u upper decku nejde. Že? Tam vám to prostě napíše, že karta má po expiraci a nic s tím neuděláte. Cody Hodgson. Evgeni Nabokov. Henrik Zetterberg. Jagda Jágr, skorečko update. No a už jsem prozradil, kde bude asi tady. Už jste viděli masku. Je to karta Luxury Side Stick. Krásný kousek hokejky. Limit 14/199. Krásný jméno. Grand Fuhr. Pro Edmonton Oilers. Tak to je paráda. Gratulace Edmontonu. Kousek dřívka Granta Fura. Konce kousek vícebarevného dřívka, což je určitě super. Než když tam jsou jenom ty bílý třísky. Tak, Steven Stamkos. Antiniemi, Ryan Nugent-Hopkins, Maxim Talbot, update score. A tady se nám skrývá Lucas Leiso pro Arizonu. Rookie selection, auto prime verze. Limit 18/50. Takže gratulace do Arizony. Poslední peklík. Evgeni Malkin. Joe Thornton. Sam Gagner. Mark Kundary. Hodroký update. A poslední karta. Matt Dumba. Takže i Minnesota má první hit. A je to tahle Complete Rocky 20/25 ze série Dominion. To je nějaký Fight Strip asi, nebo co to je. Prime Jersey, tady měl být asi patch. Krásná karta pro Minnesota, Matt Dumba. Je hodně slušný obránce. Takže to byly Rookie Anthology.
Myslím, že hodně povedení. Takhle tři hity plus podpisovka Bena Skrivence plus teda škoda. Tý Redemption karty Hampuse Lindholma, kdyby tady byla ta karta na život, tak je to určitě ještě lepší. Ale myslím si, že tenhle box prostě za ty peníze je super. A klidně bych šel teda znova do caseu, kdyby se to podařilo zaplnit. I když už by to bylo asi kapku dražší než předtím. Tak jo, 13.00 přesně. A nás za chvíli čekají poslední dva boxy. Doufám, že ty nejlepší teda.